Ahoj, v této recenzi se podíváme na tuto bílou lednici od LG. Ale nenechte se zmást konzervativním zvnějškem, protože uvnitř nalezneme mnoho vychytávek. Nejdřív se společně podíváme na rozměry. Na výšku lednice měří 203 cm, na šířku 59,5 cm a na hloubku 68,2 cm. Obsah mrazící části 107 litrů a chladící 277 litrů. To bychom měli za sebou. Teď se mrkneme na design. Hned za začátku bych zmínil tento prostorný displej na horní části dvířek chladničky. Nalezeme na něm informace o teplotě mrazáku, chladící části, tlačítko expresního zamražení, expresního vychlazení, nastavení teploty lednice i mrazáku, ekorežimu, Wi-Fi a zámku. Celková dvířka lednice jsou vybavená v bílé barvě s leskou úpravou. Co se mi na nich líbí, je to, že madla jsou zapuštěna do boku lednice. Nějak díky tomu netrčí do prostoru, což šetří místo a nekazí jednoduchý design. Pokud si lednici otevřeme, zjistíme, že toho na nás číhá hodně. Začneme od vrchu. Tam se nachází LED osvětlení s výdechy systému Door Cooling. Je to technologie, která se stará o vychlazování prostoru dvířek. Po prostoru zadní strany si můžeme všimnout dalších výdechů. Ty jsou pro funkci Multi Airflow, která zamezuje výkyvům teplot a rovnoměrně distribuuje chladný vzduch prostoru ledničky. Nechybí tu ani funkce No Frost, ta vám v lednici zamezuje tvorbu návrazy. V lednici máme 4 přihrádky na potraviny a to je v dnešní době náš standard. Hlavně z důvodu absence držáku na lahve. Pod poslední přihrádkou se skrývá košík na ovoce a zelenou Fresh Zone, který ji udržuje dlouho čerstvou. Pod ní máme zase zásuvku Fresh Converter na maso, ryby a zbytkovou zeleninu. O chod celého přístroje se stará inverterový lineární motor. Ten je méně hlučný, šetří více energie a je mnohem odolnější než standardní kompresory. LG na ně dokonce prodlouží záruku až na 10 let. Poslední, co chci zmínit, je připojení lednice na mobilní telefon pomocí funkce ThinkQ. V appce si můžete zvolit různé režimy používání, teplotu lednice, mrazáku a tak dále. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, kliknout na odběr a i na zvoneček, ať vám neutočou naše další videa. Bylo by to moc OK.